I paid my dues. I've done my sentence, but committed no crime. Ani to celý a pořádně ne, vole. Ten to celý, ten to celý. Tu mašinku pustím. Spoj to, nebudeš kuset mej. Jenom tak symbolicky. Jenom mu tam. Jenom tak, že to bude prdě, vole. No. Míro, ty si úplně hovno vyvíjáte, vole. To bolí, to bolí. To bolí. To víš, já tě vemu, pojď. Kamaráde, ty jsi skončil. Ty jsi kamarádky, vole. Tu to máš na hlavě, jo, ty vole. Počkej, jo! Narámujeme a dáme někam za obrov. Co se to udělal, ty volové? Poslední čtyři zápasy jsem musel hrát bez Lukáše Šilánko, protože měl malou nehodu po zápase s Špákovem. Padnul z barový židličky. Teď už to můžeme říct. Nemohl hrát samo. Takže my teď ho to naučíme, jak se padá z barový židličky. Takže chci od nás, jaký vzor, vzor, aby jsme to ukázali, jak se padá z barový židličky. Celou sezonu, tak jsme jim připravili takový malý překvapení.
potřebuji, jsem přišli. Mutuj! Na hubu! Na prsa! Připravy, pozdrav! Já si to aspoň jíst! Je to tam! Thank you.